V minulém videu jsem porovnal top 6 nejlepších budget herních klávesnic a nikoho asi nepřekvapí, že toto video bude o myších. Bude jich jenom 5, ale tentokrát jsem to posunul o level výš a myši jsem otestoval fyzicky. Dejte odběr a užijte si video. Začneme od těch nejlevnějších myší a jako první tu je Logitech G305, kterou seženete za nějakých 900 korun, tedy 37 euro. Nejdřív si myš pořádně rozbalíme. V balení najdeme AA baterii, manuály, prodlužovací USB a kabel, dongle a samotnou myš. Kromě standardního levého pravého tlačítka a rolovacího kolečka jsou na myši umístěné ještě dvě postranní a jedno na nastavování DPI, aka citlivosti snímače. Jsem zvyklý na celkově vyšší myš a tahle na mě byla relativně nízká, ale po chvilce používání jsem si na to zvykl. Výdrž baterie je skvělá, takže se jen tak nestane, že by se vám myš vybila. Navíc pokud si do ní dáte vaši vlastní lepší litiovou baterii, výdrž baterie se může ještě zlepšit. A na myši se mi hrálo fakt dobře. Optický senzor nevynechával a vše se chovalo tak, jak mělo. Moc fajn byl software Logitech G Hub, který je jednoduchý a splní svůj účel. Nastavíte si citlivost myši, rychlost připojení a funkce pro tlačítka. V žebříčku latence myší od Geekboye se myš umístila na 24. místě s odezvou 15,3 milisekundy. Mezi její hlavní výhody bych vystil dobře udělaný software, celkově dobrý poměr ceny a výkonu a super výdrž baterie. Naopak mezi nevýhody byly za mě malá postranní tlačítka, hladký a trochu klouzavý grip a nižší konstrukce. Druhou myš seženete za nějakých 1000 korun, tedy za 42 eur od Razeru DeathAdder V2X Hyperspeed. V tomto zeleném balení zde najdete baterii, manuály a samotnou myšku. Specifická je svými dvěma tlačítky na levém tlačítku pro přepínání DPI a na rozdíl od té minulé poskytuje připojení i přes Bluetooth. Postranní tlačítka jsou zde větší než u ostatních myší. Celá je z takového lehkého pogripovaného plastu a tvar perfektně sedí do ruky. Její optický senzor Razer 5G je spolehlivý a baví mě s touto myší pařit. A software je na podobné úrovni jako u minulé myši od Logitechu. Jasný, přehledný a detailní, spousta funkcí, které nastavíte pomocí pár kliků. Baterie vám vydrží více než 200 hodin čistého používání a navíc si můžete vybrat, jestli do myši vložíte baterii typu AA nebo AAA. V testu latenci myší od Geekboye jsem již umístila na 20. místě se 14,7 milisekundami. Mezi její výhody bych zařadil výbornou baterii, pohodlný tvar a materiál a velká postranní tlačítka a mezi nevýhody bych uvedl žádné další příslušenství a žádné RGB. Od Corsairu nám dorazila myška za 1200 korun Katar Pro Wireless. Je to asi nejmenší myš v tomto srovnání. Na mě působí velice minimalisticky. Pogripované strany, lehké podsvícení pro signalizaci DPI a rovný tvar. V krabičce jsme našli klasické manuály, baterii a myš. Klikání na myšce je trochu tuší, ale nic zásadního a nepříjemného. Postranní tlačítka byla na mě trochu vysoko a znovu byla malá. Jinak se mi s myší hrálo fakt dobře a ze všech myší má tato nejlepší odezvu. Na Geekboyově testu latence se umístila na 14. místě se 13,2 milisekundami. A software byl také super. Máte tam teploty počítače, různé nastavení ohledně myši, ale nemyslím si, že by měl zabírat téměř 4 GB úložiště. To je prostě šílenost. A celkově to byla dost povedená myš s kvalitní výbavou a dobrou baterií. Naopak, zde byla znovu malá postranní tlačítka a velký software. ROG Pugio 2 je myš, kterou seženete za nějakých 1400 korun a je to jediná myš, která je univerzální v tomto srovnání, tudíž pro praváky i leváky. Také je to myš, která je z našeho srovnání nejtěžší a má 102 gramů. V balení najdete manuály a nálepky, kabel na dobíjení integrované baterie a myš. Dokonce zde najdete i náhradní switche a nástroj na jejich vyměnění. Hodně cool. Myška oproti ostatním září barvičkama ze spoda, z loga nebo i z rolovacího kolečka. A její povrch je nahoře hladký a poloprůhledný, takže můžete se koukat do vnitřností myše a na stranách pogripovaný. Celá myš je taková zakulacená. Postranní tlačítka jsou stále malá, ale s myší se nehrálo vůbec špatně. Bohužel se mi u této myšky nepodařil stáhnout software, ale pomocí tlačítek ze spodu jsem si poradil. Můžete nastavit DPI nebo Bluetooth párování skrz tlačítka ze spodu.
A na Geekboyově testu latence jsem již umístila na 40. místě se 17,4 milisekundami. Celkově bych řekl, že měla myš hezké podsvícení, byla super univerzální a měla mega příslušenství. Ale na mě byla moc těžká a nebyla mi tolik pohodlná. A jdeme do finále. Zjistil jsem, že i firma MSI vyrábí myši a proto zde máme za 70 € neboli 17 korun MSI GM41 Wireless. V krabičce najdeme nabíjecí dock, kabel na dobíjení a samotnou myš. A tato myš měla rozhodně nejlepší unboxing, všechno šlo hladce otevřít a rozbalit. Z dnešního testu je to nejlepší myš, ale někde mi přišla až taková nebytelná. Byla zase nízká a postranní tlačítka měla malá. Potěšil mě RGB podsvícení. Co mě trochu zamrzelo, že integrovaná baterie vydrží s podsvícením jen 45 hodin a bez něj asi jen 90. S myší se krásně hýbalo díky její hmotnosti, takže hraní bylo super. Znovu se mi ale nepovedlo stáhnout software, takže jsem DPI musel nastavovat přes tlačítka ze spodu. A na Geekboyově testu latence myš vystoupala až na 30. místo s 15,8 milisekundami. Moc se mi líbilo podsvícení a hmotnost myše, naopak mě zamrzela baterie, malá postranní tlačítka a software. Takže jakou myš nakonec vybrat? Samozřejmě každému z vás bude myš sedět jinak a každý bude mít jiné preference, ale zkusím tady vystihnout, pro koho by se každá myš hodila. Myška od MSI by se hodila pravděpodobně pro někoho, kdo by s tou myší chtěl hýbat co nejrychleji a bez námahy. Má velkou citlivost a malou hmotnost. Myš od ROG by sedla tomu, kterému záleží na podsvícení, nebo třeba pro někoho, kdo myš ovládá levou rukou. Corsair Katar by přišel od někomu, kdo chce mít spolehlivou myšku s rychlou odezvou ve hrách. Myška od Razeru by vyhovovala někomu, kdo používá často postranní tlačítka a vyhovuje mu dobrá výbava ve všech směrech. No a Logitech G305 by používal někdo, kdo by chtěl ušetřit, ale za to by měl skvělou myš s vynikající baterkou a softwarem. Myslím si, že všechny myši mají něco do sebe a s vybíráním mi dost pomohl web od Geekboye, protože všechny myši v tomto testu mají dost dobrou latenci. Takže pokud byste se chtěli dozvědět něco o technologiích, tak to najdete u Geekboye na kanále anebo na webu. A kdybyste se ptali, kdo mi poskytnul myši je otestovat, tak je to právě czc.cz, takže pokud byste si nějakou myš kupovali, tak můžete koupit přes odkazy v popisku právě u CZC. A když byste chtěli zjistit, jakou myš jsem si vybral já, tak můžete přijít ke mně na Instagram a podívat se do nejnovějšího příspěvku. Jsem moc rád, že jste se dostali až sem a budu moc rád, když moji práci s tímto videem oceníte sdílením, lajkem a odběrem, samozřejmě se zvonkem. Ještě jednou moc díky a zatím. Čus.